Ahoj Smečko, dnes jsem si pro vás připravila díl na téma socializace pejska v městském ruchu. Ukážu vám, jak pejska seznámit s náhubkem, projedeme se MHD, vyzkoušíme si jízdu na jezdicích schodech a naučíme pejska, aby si nevšímal cyklistů. Ukážeme si teda, jak pejska seznámit správně s náhubkem. Budeme potřebovat jednoho pejska, jeden náhubek a špetku nějakých dobrých pamusků. Pro cestování v dopravních prostředcích doporučuji náhubky s mřížkou. Můžou být kovový, plastový nebo ještě z nějakých jiných materiálů, ale co určitě nedoporučuji, jsou náhubky, které jsou takzvaně medvědí, a který pejskovi jenom obejme čumáček a pejsek nemůže otevřít lamu a tudíž dýchat. Pejska si připravíme tak, že si ho posadíme zády ke mně, připravím si pamlsky a připravím si náhubek. Je dobrý si připravit nějaký pamlsek, jako je takováhle tyčinka, abych potom mohla dobře prostrčit skrz ten náhubek. Takže připravím si náhubek, připravím si tu tyčinku a dávám ji vlastně skrz to. A pejsek, jak se chce dostat k tomu pamlsku, tak má vlastně ten náhubek. A já už jenom, co ten pejsek to žvíká, tak hezky jako převlíknu přes ouška. A pejsek má náhubek, připravím si další pamlsek a chválím pejska, že je šikovný, že má ten náhubek. Jakmile si ho nechal nandat, tak ještě než on si začne pacičkou sundávat ten náhubek, tak já mu ten náhubek zase sundám, aby ten pejsek se naučil, že když nebude si pacičkou sundávat ten náhubek, takže bude odměňován a že mu ten náhubek nechám. Protože když bych pejskovi sundala náhubek, když on si ho bude sundavat pacičkou, tím bych ho pak naučila, že může, že ten náhubek může sundat, což je potom pro mě špatně. Pokud máme pejska bojácnějšího, přivedeme ho nejprve na zastávku, pak ho odměníme a zase ho odvedeme, aby se nebál, že chceme po něm dlouho se trvat na zastávce. Ze všech dopravních prostředků jsme si vybrali právě tramvaj, protože ta je nejvíce obtížná pro pejsky. Nejenom kvůli tomu, že když se nastupuje, tak ten pejsek musí vyskočit do schodu, ale taky, že když potom nutně jede, tak se hodně třese, cinká a bývá tam víc lidí. Pejska připravíme na tramvaj, namotivujeme ho, ukážeme mu to a nastoupíme. Po nastoupení do tramvaje pejska uvedeme do požadované polohy, buď sední nebo lehni. Postupně ho prokrmujeme a chválíme, že je šikovný. Pokud má z toho hodně trable a je z toho nervózní, tak ho nějak nenuťte jezdit nějak dlouho, stačí jenom jedna zastávka nebo dvě. Vždycky kontrolujte, jak toho pejska to baví, jestli je hodně ve stresu nebo ne. Pokud je uvolněnější, můžete se samozřejmě projet déle. Pokud ne, tak volte raději variantu, že několikrát, ale po kratších úsecích. Po vystoupení z tramvaje pejska pochválíme, odměníme a sundáme mu náhubek ještě ve chvíli, dokud si ho nesundává. Při jízdě na jezdicích schodech postupujeme stejně jako při nácviku při jízdě tramvají. Pejska nasměrujeme, jo, naběhneme, pochválíme a při vystupování přeběhneme, aby se mu tam nezasekly pacičky a samozřejmě zase odměníme za to, že to překonal. Akční pejsci mají tendenci honit rychle pohybující se lidi, takže buď cyklisty, běžce, inlinisty, a proto jsme si vybrali ladronku, aby jsme vám tady ukázali názorně, jak s tím pejskem pracovat. Cílem bude, aby pejsek měl pozornost jenom na mě, na ten pamlsek nebo popřípadě hračku, podle toho, co ten pejsek má rád, a aby si nevšímal kolem jdoucích nebo kolem projíždějících lidí. Pomocí pamlsku opoutáváme pozornost svého pejska. Je dobré s těma pamlskama takhle hýbat, tím ho víc navnadím a víc ho to zajímá, že takzvaně jakoby loví ten pamlsek, a průběžně ho odměňuji, když se pohybujeme v blízkosti cyklistů, inlinistů, běžců, prostě jiných pohybujících se. Z Bixi jsme vám ukázali, jak správně svýho pejska seznámit s ruchy města. A v příštím díle v sekci socializace si ukážeme, jak svýho pejska správně socializovat s cizím pejskem. Tak Bixi, tlapku na to!